Tak, jestli je tu pan Odvárka, se nemusím ptát, protože dneska je tady dokonce pan Doležálek vedle něj. Takže jsme kompletní, podíváme se. Prosím vás, tohle je výborný pošta pro tebe, jak se tam hledají ty lidi po tolika letech. Tak tohle se jmenuje Ztracený bratr, tady pan Okamura, a tohle ten korejský. Ztracený bratr, to se mi zdá dobrý. V Paříži otevřela první nudistická restaurace, v šatech chodí jen číšníci. Důležitá věc je, že na židlích jsou prosím vás potahy jenom na jedno použití. To mě uklidnilo. To jsou trendy. Německý důchodce zalarmoval policii kvůli nálezu bomby, byla to velká cuketa. Takže i v Německu jsou chytráci. No, tohle je prosím vás výborný, tohle je na vypínačích a je to na vypínačích v nějakém chrámu, takže věčné světlo nezhasíná. A tohle je obětní stůl, ale věčné světlo nezhasíná se mi zdá dobrý. Pane Bože, miloval jsem svoji ženu a ty si mi ji vzal. Miloval jsem herce Menšíka a ty si mi ho vzal. Teď miluju Kalouska, Sobotku, Babiše. Slyšíš? Tak to by bylo všechno.